Několik hodin po útoku přijel na místo a žet se. Hej, jak se jmenuje ten stát tam nahoře nad Sardinií? Myslím, že to je Španělsko, ne? A pod ním je Korzika? Ne, Korzika je Středoamerika. Středoamerika. Venezuely tam, ne? No, tam právě. To je Korzika, ne? No jak se jmenuje tady ten stát? Teda stát, ten ostrov. Korzika? Sardinie, ne? Ale ono. Ale fakt? Mapy. Fakt je Korzika? Žádal z toho povolení ke startu? Ano, můžeme letět. Počkej. Charlie, Bravo, Kilo, Uniform, Delta 65. Pomalu to zvedej, pomalu to zvedej. Už jdou. Statypčani. Toč to. A to vzít? Točit? Zrovna tam mají auto. Jsou tam. Sice nevíme, kdo to je, ale jsou to oni. Všecko se to stane dneska v noci. Všecko je tu cudzie. Ty vole, Niva, viděl jsi? Niva? Lada Niva. Záznam. 1 minuta 16. Akurát, vole. Teď se dívejte. Tak v Rusku, jak to točí vždycky, že? Jo. A tam někdo píše vždycky ty komentáře, vole. Hej, ty kamery mají ty nehody přitahujou. Meteority padají a... Mám to vypnout? Jak chceš. Můžeš točit film. Budu točit film. Dobrý. Dělej, že přemýšlíš. To je proti světlu, počkej. Je to nevidím. Jo, řidič, ten tvrdý chleba má. Musí znát pojku. Motor, plyn, akumulátor, Tlumiče. alternátor, Karburátor. defibrilátor, Stěrače. spojku, To už to bylo. tak volant, Sytič. klakson, Internacionál. rádio Číslo 222 Airbagy. a výstražné světla ABSK. a brzdy A plyn, to už to bylo. a topení a klíče, řadící ptáků, Šalterbáku. a telefon, Okna. trabant. 2. Chceš? To tvrdý. Ne. Ten tvrdý chleba má. To dobrý řidič zná. A ty tady brečíš nad jednou jízdou. Já jsem najel stovky kilometrů. A prostě ti říkám, řidič dobrý chleba má, musí znát kola. Střešní okno. ABS, RSS. Normální okno, kufr, výstražný trojúhelník, Potahy. koberečky, Zrcátka. stínítka, Zpětné zrcátko. a takhle to mám každý ráno. Každý ráno boty zouvám. Přijel si prdel do rukáv. A tak si tam couval. 150 sáhů. Odznal Moravěnku krásnou, A koblížky ze zlata. v Čechách slávu muzikantů. A ptáka měl od bláta. Jo, to byly řízky, kamaráde. Ťukej, Petě, ťukej. To byly řízky. A kde jsme zajeli? Do Řiti. Jsme tu. Zprava? Prava, dobrý? Dobré. Prásk. Počkej. Ano, vítejte v soutěžním pořadu Taxík na České televizi, který můžete vídat každé pondělí. Právě vezeme pana Harryho, který nám bude odpovídat na soutěžní otázky. Takže, pane Šveda, řekněte mi, co to je ukulele? Ukulele. No to jsou ty housle městitele. Máte 500 korun! Díky. Pane Švedo, otázka číslo 2. Prosím, řekněte mi, co to je orbital. Orbital? Ano. Já bych se zeptal tady na zastávce někoho. Tak zastavíme tady. Zeptáme se pána. Dobrý den, prosím vás. Co je to orbital?
Neumí česky. Neumí český pán? Ne, bohužel. Tak to máte Tak díky, naschle. To máte ovšem smůlu, protože nápověda je fuč. Ano, to je mi jasné. A vy mi budete muset odpovědět. V případě, že neodpovíte, ztrácíte život. No, tak já si myslím teda Orbital, já nevím, říkačky. Bohužel, pane Švedo. Je to Je to molekulární část atomového vodíku. Vodíku. Bohužel, přicházíte o první život. Dobře, no co máme dát? Abyste to tak odlehčili, pane Šveda, abych se vás zeptal, co děláte. Já jsem řidič profesionální, řídím nakladáky, traky a někdy motorky. Nakladní. A záliby, koníčky? Koníčky ne, nemám rád koníčky a záliby mám, četba, bálečné literatury a někdy se robí školky s dědou. Děkuji. Já myslím, že můžeme přijít na otázku za 2000 korun. Od 50 korun za 2000, to se vyplatí. Ta otázka bude velmi zaludná. Pane Švedo, já se vás zeptám. Kolik koní se vejde pod kapotu tohohle auta? Tohle auta? Já si myslím, že se neveze ani jeden kůň, protože kůň přece jenom je to